Ciąpimy okrą gizotu, nie napijamy się. A to wyrusza tej stronki żypeczki. Lepak tej ze stronką szczał kisoł. Taka kisoła szczała z tabletką i zatem mam pak Big Chung a zaraz Kinder Bueno. A to Kinder Bueno, a tutaj mam troszkę ulicę. To co bani Kinder Bueno, a jest tam ket. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Już ja tutaj przyjdę do ściany. To już mrozu. Nie. Chciałem zrobić, że powiedziałem sobie, co jest tablety, jaki? Ja. Tu są jakieś ekscesy. Modre pyłki. Co ja wiem. Zima. To jest szarowiczko. Proszę zainstalować się do zabezpieczeń. Z moją tabletą. Jezu, jako akurat tu chemiczną reakcję, jako czerwonia. I ma ta tableta w tym jakoś siunia. Wiesz, to siuni? Robili si to chuť. Vypili kyselý nápoj. Je to nějaký nový dobrý Big Chung. Je to dobrý Chung. Big Chung. Takže pojď. Por ellos. Si es como si esté. Oh, yeah.
Mazlec. Mam tutaj co do paniaka. Tutaj gejko. Gejko. To jest jak ten prym. Sorry. Gejko. To byl tam nějaký pomalý. Tak teďka zkusím, jak se rolí. On se pořád, že tohle stojí, no. Že má to se jako podstavu a... To se jde pořád. Už já ty omony tady. Co oni? Ty omony pěle tady. Je to žádno? Žádne? A jak to robí žádne? Dobrý žáha, dobročky. Dobrý žáha, vynikající. A ne. Nebo zavrná. Je, poradě se. Musím se zmrkat teda. Taky zajímavé, že to nemá. Kde jste jenom? Díl. Co až díky dobrá? Vynikající. Aqui, já mesmo assim. Por isso. Mas é. Oh,
Dobrý bíček, he? Dobrýnky. Kolik jsem? Escrito que se separaria. Mother. Por dias. Tu bude dobrý, to bude dobrý, to bude dobrý. Nějaké malo. Jo, co? Tam nějaké tam nějaké malo. Co to bude? Ještě zdejme. Aqui bike o cão se eu ficar ali os tumbangos leves deu não o tempo Dejně jsou český, aspoň, jestli to je český.
A, čeže varování, nebezpečí, zákrutí. Malé části mohou být spokojit nebo vdechnuty, nevhodné pro děti do svět. Uvidí se hrače. Doporučuji si dohled dospělé osoby. Používat pouze pod dohledem dospělé osoby. Barvy a obsah se mohou od zobrazení lišit. Uskutečněte tento návod pro budoucí použití. Ten sekund. Nějaký ten turecký text. No, co to je tady? Co to napíše? Co napíše? A zdravší? Ne, ale... R a PK, tak já nevím, co je R a PK. PK jedno, R ke druhý. Hezky. Jeden jsem textem. No text, tak jako barvený. Barvený logo teď v panděláku. Zpratili se ty panděláce. No, mám aspoň jeden rozběrky, no. Co to? Hračky plení. Nebo mám. Sladko s hračkou. To se nápadí, no. Jsem tady překopený. Překopený, no. A dá se to asi už nějaký sen. Budu muset další. Ten se český, uchovajte na chladném a suchém místě. Jo. Tak to. Uchovajte na suchém a chladném místě. Co to je dále ještě? Dále. A, CZ. Žele cukrovinka. Složení cukru, glukozový syrup, želivá třináctka, pektiny, regulátory kyselosti, kyselá citronová, citrony sodné, kyselá běžná, aromáta bana, E160A, E162. Může obsahovat stopy lepku, soli, mléka, ořechu, arašidů a jiných derivátů. Vyrobeno v Číně. No a to všechno. Je z toho návodu, co by to šlo vždy tak číst. Už teď tak něco prostě vysvětlím. A všechno. Mazet. Já lidi pojítě. Poradě se jí. Mokropes, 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 pes, mokropes. Pes, mokropes. Mokrý pes. Zmokrý pes. Pes, mokropes. Takový. Když lidi já režim si sám loučím. Dávajte lidi komentář, lajky a odby. A já režim si sám musím loučit. Jsme tady čo za dobu, když se lidi subscribe a co to budu, co to budu, subscribe. Subscribe.